je to udělat z toho důvodu, že vlastně u nás se to spojuje hodně s mladýma lidma, ale přitom jsou lidi, kteří jsou třeba starší než naše rodiče a vlastně dělali to ještě dřív. A vlastně graffiti vzniklo v Americe, takže jsme to pojali, takže graffiti vzniklo v Americe, tak jsme pozvali člověka, který s tím začal v Americe, dál šlo do Evropy přes Holandsko, přes Amsterdam, takže jsme pozvali lidi, co začínali v Holandsku a pak v západní Evropě, jak nám se to dostalo po pádu berlínský zdi, takže vlastně příští týden tady budeme mít politický spread z Berlína a tím se vlastně dostaneme k nám. This city right here, I haven't been to any other city in Czech Republic, but this city here is cool. The people they're really friendly, really relaxed, you know. They're real people. I see them, I get up early in the morning, I go and I see people going to work, doing their thing, and you know, people, like I say hi to people and they say hi back. That's special. You don't get that everywhere, you know. New York is cool too, because New York, you know, people always want to help you. Like if you don't know where you're going, they give you directions, even if they don't know what the directions really are. You know?